Čau lidi, tady Marťas a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Team Fortress. Dneska už jsem si ty zvuky opravdu... pardon. Jsem se snažil opravdu co nejvíc zeslabit. Možná ani neuslyšíte tu hru. No tak jsem to aspoň trochu... No a dneska tady jsem za Pyra. Haha, to se mi líbí. Yes. No a jsme zase u nudného čekání. Protože nějaký inženýr a raketometník nechtějí dát F4. Teď už jenom raketometník. No to bylo i to, tyjo. To je tady dobrý u tady toho strojky. Tenhle když dobí. Ježiš, no to jo, kdy F4? F4. No a dneska to dám. Už dal F4, tak na to se čeká. Jo, už tady, dobrý. No a dneska to bude taková oddechovka od Minecraftu. Už jsem si myslel, že teda na točnosti Minecraft, ale říkám jsem, že uskočím docela. A jsem tak, že natáčím, jakože uskočím. Musíš ho natáčet na velký množství, tak jsem si teď to chtěl dát od dvěj a dal jsem si tím fotré. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Máme to nějaké robotíky. Máme zase tadyhle ten mod, kde jsou roboti, hrozně mě to baví. A fotré. Tak to jsem krásně našel, že? Plní se štěstí. No, to má takový skromný heavy. Jo, a ještě, abych pravdu řekl, tak vůbec nevím, jak to bude teďka s videama. Protože my máme dneska rodičák. Takže always. Bude to zlý. Ne, ale já tak silně nezlobím, takže by to mohlo být OK a mohl by se v pohodě natáčet, nebudu mít žádného zracha, ale nic takového. Tak dneska jako vždy nemám nic připraveného, takže jenom tak budeme si povídat o tom, co nám vyvine hra. Já doufám, že se Minecraft líbí. Furt takový to, já vůbec nemám plány prostě do těch, co v tom dílu dělat, jo. Já vždycky si řeknu tak, dneska budu natáčet, ale prostě abych si řekl co, tak to vůbec, jo. Prostě jenom tak jdu, jo. Něco děláme, jak příště se asi vypravíme do toho pekla. To možná ještě pak, když se vrátíme dřív, tak ještě něco osvětlíme a vesmíří. Možná se zase upravíme barát. No to je hrozný, ty ono. Já ho prostě neudělám ho na jednu, já ho budu dělat po dílech, jo. Vždycky si prostě v každém díle něco udělám. Ale to je hrozně, já třeba natěžím prostě 400 taky písku a třeba stav těch 100... Stone slevů? Ne. No prostě takových tam těch. A ty ostatní věci jsem dílem, je to... Toho potřebuju, když tu roč pro nic tě nepostavím. Dále koukám, co teď jsem ten zvuk dostal do stala, protože jak je to. No to je jedno, no tak. Aspoň, že jsem slyšet já. Minule to bylo fakt hrozně, jsem vůbec nebyl slyšet. A máme tady spáje.
takže teďka budu zapalovat všechny naše, abych chtěl věděl. Only one spy pod remains. No, dobře, teď tady. Ne. Sakra, to je třeba. To je úplně hodně. Ta tvoje rozmetá to úplně zvedí ty stroje toho inženýra. A víte, úplně to tady. Máme jednu spáje. Vypadá to úplně rychlejší. Alert! Stop them from deploying the bomb! Koda. Now head to an upgrade station. When is it going to be next? Smrdáte se, takový damage. Nebo vlastně burn damage, to používám. Když se ho tak vezmu, tak víc. Takže se budeme hodně dočekat, než tam nejdražší dní až tady. Chtěl jsme tady zase, no to jo. Doufám, že, ne, že to nebude ten těl jako minulá těl, když jsme tady zůstali poslední. Už, plamínek. Vaš, vaša. Tak jinak, dneska, když jsem se díval, tak máme stále 10 odběratelů a nějakých 600 zhlédnutí. Takže super hodný. Je to zase hrozný, že všichni je 4. Tady to čekání, to je úplně nejhorší, jo, protože nevíte moc, co povídat. Protože pro let playera nevíte moc, co povídat. A i prostě v roli hráče vás to prostě hrozně štve to čekání. To mi přijde na tom to nejhorší. Jak si koukneme, jaký máme tým. Podle ty odstřelovače, ty jsou tady jako skoro k ničemu. To na rovinu. Odstřelovači tady jsou nic moc, bych řekl. Až se tam levěji prohrajeme, tak si dáme inženýra. Ano, bohužel. Zase budeme stát jenom na místě opravovat. Žádný mega fight, ale. Jsme zase dead. Taky heavy nás zabil. Teď je to teda ten nejjednodušší, jo, a stejně si to tady prohráme. Kdy si můžeme zkusit nějaký ten profi, nějaký si prostě elita, jo. Můžeme rád. Quickly find an upgrade station. Co my se zase prohráli, jo? Nebo lékaře, zkusíme lékaře. Mě docela baví. Tohle. Tohle si hodíme.
posilovnu a už máme všechno. Fire resistance, nebo třeba jenom tohle. A jdeme někoho healovat. Těla my nemám moc koho, tady jsou sami inženýři, těla. Proč je nějaký heavy? Co je nějakého heavyho? Tak se mi líbí. Dámy a pánové, Nemopila, on na ní úplně, se mi líbí, jak na ní hraje. Jako Lindsay na své housle. Boys. Já jsem ještě mohl dokonce mohle. No, tam je. Možná ještě trochu, co? Tak, a to maximální spáje, bych se mohl léčit. Ona nevěděla. Hele, co ze army, jo? Zda možná někdo to skate. No tak F4, ty jo. I'm moving this. 5, 4, 3, 2, 1. Dejte to už, no konečně. House! To je to chci taky úplně ultra. To je to chci. A kde si mi to tam je. The boss guy is down! Sentry Buster! Budeme hlát, pojď. Jde, jako úplně, úplně... Je to úplně rasí, jo, ale úplně jako ten triganek. On to víc spájové, jo. Úplně nechme, spájové a Sentry Buster. Úplně nejhorší. No a jak to dneska bude dlouhý? Tak to nevím. Ten moc dlouhý ne. No, tak to prostě jsou takový nic moc. Prostě od všichni by to nejde, jo, no, tady není jo, tak to tady není vůbec only one spybot. All spybots destroyed. And then the bomb is gone. If they deploy the bomb, all is lost. Alert. Another thing they got to head into the area. Do not hit the ball. If they deploy the bomb, all is lost. Do not hit the ball. You're beating up. There you go. Tak kde budeme teďka? Get to an upgrade station. Nic se napadá. Dáme si spáje, i když vím, že tady máte mod úplně k ničemu. Tak se dáme. Co je tohle? To nevím. Já rozhodně to hodně používám, takže. Chris on kill. To tomu vůbec nerozumím. Let's
go, mate! Bouchačky tam toho moc nepotřebujeme. Maximálně tak tohle. Ale hodně chodíme do boje, takže to máme určitě. A co? Let us move! Přeměníme se v jej. The Doctor? Ne. Já nevím, jak to je na program, ale hodně chodí. Scouty, to je to. Nechci to scouty. A jdeme sem čekat. Proceed! Vím, dneska to je takový nudný, prostě nevím vůbec, co vám povídat. Nejhorší tady na tom je to čekání, jo, prostě. Fakt hrůza. Ježiš, to 20 sekund jenom proto, že nikdo není schopný dát F4, jo. Ježiš, F4. Here they come. Sound off if you're ready. Dělej. Nějaký chvíli, jo, a nechci dát ještě, já jde ještě. A to už proběhlo samo. Tak jdem. Play ball! No, to už nevidí to. No, ty scouty kašle. Kam se máš tady. Tady má. Vídám, že to nám zabije. No, spajku má. Je to. Ale má spajku. Ne, pro mě. Engineer, what am I engineer? Get to an upgrade station. Engineer. Takže heal regeneration potřebujeme. Co potřebujeme? Takže dispenser rush, to nevím, co to je, asi dosah dispenseru. Potřebujeme. Malá sentry. A tak speed. Stačí. Dělej. Teleporter coming right up. Exit, akorát budu obsudit. I am ready! Teleporter coming right up! Go, go, go! Erecting a dispenser! Sentry going up! Kruci, to já jsem teďka úplně zapomněl, že se natáčím. Ne, já jsem teďka byl myšlenkama úplně někde jinde. Kruci, pamatuj se, Marku. Samozřejmě, že nějaký ten Filip, já nemůžu dát ještě. To máme tvoje video, tyjo, teďka jdu jsem byl lékař, to bych nám vyplatil. Hey boys, it's a spy! No tak to jde F4, prosím, proč nechci dát F4? The robot right here! Protect Manhole! Only in 5, 4, 3, 2, 1. Dej F4, ty koko. Jo, víš to. Giddy up! Da fuck, už teď si nemám nic uvědět. Máš to potom to, to nic nevím. Ne,
Incoming spy. Okay, máme to na to, jenom opravujeme, ale... Heavy is a goner! A je to on, je to on. Only one by my command. Sentry down! Kruci, ty. A musel jsem to opravdu škoda. Building the sentry. The bomb is about to be deployed. Alert! If they deploy the bomb, all is lost. Heavy's a goner! Oh my god, Jack. You have destroyed all the spikes! Alright, the bomb is almost at you. Build in the sentry. Alright, do not let the bomb kill. Good thing. Wait, not on the spike. Good thing. Oni se teď se budou muset dokončit, takže... Nevím, jak ono zároveň na těch 30 minut. Takže doufám, že se vám videjko aspoň trochu líbilo a že mi bylo už konečně rozumět. No a pokud se vám teda líbilo, tak určitě dejte like, po případě můžete dát i odběr. Určitě mi třeba nezapomeňte i napsat nějaký pěkný komentář nebo něco takovýho. Jestli se vám jako... Já nevím, abych to řekl, já líbím, prostě to je taky divný. I sám líbí moje videa a let's play. A myslíte si, že by i vaše přátelé ocenili, tak je určitě pozvěte na můj kanál, ať se podívají. No a to už myslím, že je konec, takže mějte se a ahoj. Česky busky, mějte se. Čau. Trůl, úl, kůl. Ta-da-da-da-da-da. Happy birthday! Čahoj!